Zdar, vítám vás u pokračování Deadlight. Tady s Krysákem se asi pomalu loučíme a vypadá to, že se vydáme na povrch. Jo. Kde to jsme? Podívej se na fotografii. Jo, aby jsme rozeznali syna Krysáka. Jasně. Jo, tohle jsem nechtěla, já jsem se chtěla podívat tady do deníku, co jsme si napsali, takže vypadá to jako kdyby nás Krysák následoval od té doby, nebo od toho momentu, co jsme vstoupili do Seattlu. Nabídl mi prostě nějakou dohodu. Když zachráním jeho syna, tak on mi poví, kde najdu své přátele a moji rodinu. Jasně, musím se jaksi, jo. Dobře, musím se asi dostat přes nějaké metro nebo něco takového, nebo přes vlak. Deníkovi se teďka věnovat nebudem. No a tohle vypadá jako, oh, kruci, já tady nechci umřít. Řekneš mi něco? Jo. Já nevím, pomůže ti tohle? Jo, dobrý. Hop, chytni se prosím, nepadej do vody ani za nic, ano. A, takže tady nakouknem dovnitř. These drawings are different from the previous ones. Tyhle obrázky jsou jinačí. Aha, vyskoč. Šikulka. Tak, teď se tady budeme muset trošku přesunout. A tady to asi vypustíme, nebo co s tím uděláme? Nebo to napustím naopak. Ne, tak vypustíme, dobrý. Fajn. Ježiši, idioté. Ještě si zlomíš hnátu nějakou. To se pak bude blbě hledat rodina, víš? Ach jaj. Dobrý, tak teďka je to v pohodě. A okruci! Jo, mě to spustilo žebřík. Nech mě! Ošklivá paní. Tak. Co tady máme? Hromadu pastí. Počkej, jak to mám udělat, ty vole. To budu běhat a rolovat. Co? Ty vole. Dobrý. Zatím žijem, hele. Takže rozběh, o to šlo. A co mám tady do prčic dělat? Tady je to obrovské. Potřebujeme si nějak někde něco schodit. No, půjdeme se první podívat dolů asi. Jo. Ty, já myslím, že tady končíme v kanálech. Ale no tak tref se, blbečku. Hodný. Hop. Jo, takže my projedeme tady ty vole vagónem. Jo, ty musíš nahoru. Aha, takže neprojdeme vagónem, ale okolo. Já se nechci to tady. Chlape, to je jistá smrt tohle. Hop. Dobrý. Tady jsme to prorazili. Nesmíj se, hovado, já ho praštím. Proč jsme to udělali? Může mi to někdo říct? Tady mám jít dolů. Aha. Nemám jít dolů, ano. Do prčic. Jako předtím jsem tu cestu viděla hned, ale teď jsem úplně jako... úplně v prčicích. Tady nejde nic jako zmáčknout, že ne? Ani... Můžu se tady někdy do něčeho trefit? To je blbina. Co mám dělat, tyjo? O, kruci. Já tady nevidím někde plošinku, do které by se dalo střílet. Možná se dá jít podívat dozadu, já nevím, jakože zpátky. Jo, on tam takhle na to naběhne. Ale tak to tam jako takhle končí asi tak. Jo, tady nahoře. Ježiš, já jsem slepá. Jo, tak to jsem si tady... Jakoby přihodila tu plošinku blíž. To je fajn. Teď mě to hodí tady. Chytni se, blbečku, nebo tě praštím. Chytni se ještě. Ježiši Kriste. Já vím, že nejsi Ježíš, ale to je v pořádku. Tady je další plošinka. Co ta dělá? Jo, ona je to blokované. A čím?
Jo, nějakým mechanismem? Asi. A co s tím mám jako udělat, pánové? Pánové, co s tím mám udělat? Pánové? Jsem v kont... Jo, počkej, tady se dá jít nahoru. Dobrý. Když se do toho trefím, odseknu to? Evidentně, jo. Dobře, no tak tohle už použít nemusím, že jo? Hopity. A tady umřeme. Kuruce písek. Já jsem chtěla rolnout, místo toho jsem vyskočila. Dobrý. To dáme, to dáme. Už jsme velice blízko. Můžeš se prosím rozběhnout. Dobrý. Ty kráso. Ježkovi oči, co ty to tady máš za opičí dráhu, ty? Ty, ale ne. Já praštím, fakt. Hop. A hop. A vypustíme. Doufám, že vypustíme. Že ano, že jsme vypustili. Jo, vypadá to dobře. Hop. Tady to musíme prorvat. Jo, tady si vezmeme krabicu, dobře. A teď mi řekni, jestli... No ta krabice stačit nebude, že jo? Takže mi to bude muset napustit. Asi jo. Tak já to zkusím. Nebo ne, ještě to nedělej. Tak jo. Já jsem se chtěla podívat tam dolů, víš? Ještě to vypust jednou, prosím. Já se omlouvám za zdržování. Tady, víš? Tady takhle dolů, když půjdem. Tak by tady něco mohlo být, teoreticky. Je tu mrtvolka. Opět je tu nějaká roztrhaná básnička nebo něco takového. Prosím, vylez, blbečku. Tak, teď to napustíme. Jo, krabice se taky zvedla. To je dobrý. Prosím? Ne! To je hňup. To je hňup. Můžeš si za to sám. Můžeš si za to sám, Randy. Já s tím nemám nic společného. Ani jsem na tu klávesnici nešáhla. Randy, zabiju tě. Randy, můžeš to spustit znova. Můžeš to prosím tě vypustit. Kruci písek. O, pity. Tak, vezme krabici, prosím. Jsi velice šikovný pán, tak se mi tady netop. Musíme tě naučit plavat. To by byl ten jednodušší úkol, že jo? Tak, je to tak nějak zhruba uprostřed. Zavoláme paní vodu. No prčit, skvěnčit, to je idiot. Dobrý. Je na té židli, jsem chtěla říct. Je na té krabici. Prosím, dobrý. Tak a tady teda nahoru. Teď prosím tě vyskočit jenom přímo nahoru, jo? Ne dozadu. Tak, šikovný jsi. Ježiši. Tady teda, jo, tady je něco. Nevinní lidé, kteří se snažili najít nějaké bezpečné místo před těmi stíny. Jasně. Uj, chytni se, dobrý. Máš štěstí, že umíš skákat tak daleko. Zhruba 5 metrů. Ty bys mohl jít úplně někam na olympiádu, ty. Počkej, to se dá odstřelit, nebo? Ne, nedá, nedá, dá, nedá, dá, nedá. Řekněme, že nedá. Nahoru se taky nedostanu. Jo, počkej. Jo, takhle, jasně. A k čemu je to dobrý? Můžeš mi to říct? Hop. On by možná nedoskočil na ten žebřík, no. Tak, vyskoč. Teď nevím, jak to budeme dělat. Budeme dělat oblouček, to vypadá. Takhle, ano. Uí. Krása. Hop. Aha, tady to prolezeme. Tu už jsme zpátky nejsme, to jsme zase někde jinde. Co tady s tím udělám? Je to zase klí, blbečku. Tak, šikovný. Jednu chvilku je to blbeček a pak je to najednou šikovný pán, no jo. Či on je to furt zaseklé? Proč? Tak kde je ještě nějaký problém? To jsem odstranila, ne? Co tam bylo? Můžeš mi vysvětlit, co se to tady děje? Pán mě ignoruje.
Furt je to někdy zasekle, jak tam první musím doskákat? I can't go on. Follow this path going up, up to the old subway station. When you get to the outside, tenhle se nedá využít. Tak nevím, proč jsme to dělali. Najdíme jeho syna, jasně. Počkej, to bude na čas, že jo? My to tady aktivujeme a pak se rozbije. No to ne, jako to si polip šos. To s tím jděte někam, jako. Tady to nedám, to nedám, ale dáme to, jdeme to zkusit samozřejmě. Hop. Utíkej, ty debile, teď se zbuchl do hlavy. Jeď. Jo, máme to. Nahoru? Nahoru, než se to urve. Nahoru, než se urve celý ten vlak. Nahoru. No, klidně běž domů, mě je to jedno, dolů teda, ale prostě to přežij, o to jde. Dej mi pokoj. Hele, lékárnička nepotřebujem. Vyskoč. Jo, jasně. Krotce písek. To jsem neměla dělat. To jsem měla sedět dolů, že jo. Nevadí. Koukám, že se jedná zase o pěkně umírající díl, naštěstí checkpoint nám dali tady. Jak Krysák říká, my všichni děláme volby. Jasné. Chytni se! Idiot, joj. Nechte mě chlapci, ženské chlapci. Nechte mě... No tak to... Počkej, on mi nedal pistoli! Proč mi nevrátil moje děláš si ze mě srandu? Jak to mám udělat tohle? Tady! Tady jsem, halo! Pojďte tady dolů! Oni se nevyškrábou nahoru, to je dobrý. Takže víceméně vylákáme sem nahoru. Teda dolů, co to kecám. Jsem zmaten. No, pojďte pod pidižvíci, roztomilí. No, kéž by tady jezdili ještě ty vlaky. Tak jo, už vím jak na to, výborně. Tady vezmeme krabicu. A posunem si ji tady pod schody. Nebo pod schody, já tomu zase říkám schody, proč? Samozřejmě, že myslím žebřík. OK, koukneme se, co se nám tady změnilo. Jakoby dům na stromě, nebo něco takového. Pokud najdu jeho syna, tak mi Krysák řekne, kde najdu přátele a rodinu. Necítím se bezpečně, na zemi už tady jakoby vůbec. Být schovaný nebo ukryt mi dalo jakoby další perspektivu. Tenhle ten nový zákon, nebo něco v tom smyslu, je horší než stíny. Já bych byl upřímný, bojím se jeho syna. Oh, to já taky. Už nic tady na tomhle světě není bezpečné, je v nebezpečí, ale musím ho najít. Musím najít dům, který jakoby vyrostl na stromě nebo něco v tom smyslu. Dobře. Ano, přesně ten. To asi nenajdem. Dveře jsou zamčené. Můžeš na to vyskočit? Nemůžeš. Proč jsou ty dveře zamčené? Jsi normální? Musíš mít pak klíč nějaký, co s tím budem dělat? Co s tím? Jo, počkej, že bychom to okno? No tak, ale musíš házet víc, víš? Ty. Jo. Ježiši Kriste. Ojeje. Dobrý. Vypadá to, že nejsem sám. No to teda nejseš. Takže popolezem sem. Tady chvilku spočneme. A zase popolezeme. Protože si potřebujeme šetřit. Oh shit. Ojoj, chlapci. Nechte mě. Tyho, co to tam bouchá, krucinál? Ježíš, neplácej se na zemi, já tě zabiju. Dobrý, máš štěstí. Kruci písek. Ne! No a tak já tady přijdu o životy, jako. Kruci, co mám dělat? Hop. Jo, co mám dělat, hele?
Jsme v pytli všetci. Ne, ano, mě to zhodilo dolů, já se na to vykašlu. Tady umřu, no. Se na to vykašlu. Krocinál, fagot. Já nevím, co tady mám dělat, jako. Já tady nevyskočím. Já tady prostě nevyskočím. Já musím vyskočit tam na tu střechu. No, aspoň bych... Ne, to nejde. Tak to je blbost nějaká, ale. Nevidím, kam mám jít vůbec. A mám takový pocit, že jsem tady s tím měla jako docela problémy dost. Jo, takže to rozhodně tady se zasekneme na nějakou dobu. Hop, nahoru. Nahoru ti říkám. Jeho praštím. Ne, tak praštím sebe, protože jsem zapomněla, že se mám takhle odrazit. Jo, nejseš sám. Dobrý. Tady si teda na chvilku spočnem. Ale zem dál. Stejně se to urve, jo, takže... Je to zbytečný. Jo, les. Tam bouchlo auto, výborně. Prosím tě, ne, on to je debilní, fakt. Ježiš, on neumí přeskočit. Ty vole, já ho zabiju. No, tak se tam rozplácně ty chlapci. No, oni jdou tady už za mnou všetci. Jo, a ty červené oči, to je něco příšernýho. Nech mě, parchante. Já prostě potřebuju tady na tu střížku vyskočit. Jo, aha, jde to. Už jsem si říkala, kroci. Jak to je v pořádku. Ty kráso, potřebuji lékarničku, prosím. Ne? No. Dobře, není čas ztrácet čas, jak on sám říkal, že jo? Kroci písek. To jsem podělala. Nedělej kraviny. Tady vylez, ano. Zase začínám mít nervy s ním, tyjo. Kroci písek. To jsem si myslela, jaká to bude pohodová série. Ani omylem. No, takže tady to bude muset nějak jako... V pohodě. On se tam prostě nechytl, nevadí. Teď schytneme se od země. Já potřebuju lékárničku, slyšeli jste? Hop. Jo, to je hnusný pohled teda. Krucinál. Hladové svině. Počkej. Vykopni to, dělej. Lol. Tak jsme vykopli a i souseda údajně. Ježiš. Počkej. Co mám dělat? Počkej. No a jsem mrtvá. Ty krávo. Dobrý, nech mě, prosím, nechte mě. Ty kráso, já ještě žiju. Co se to stalo? Prosím, já potřebuji tu lékárničku. Dobré, uf. Foj. Co se ti nelíbí? You can use a slideshot to... Počkej, o čem mluvíš? Jakože... Jo jasně, já je tím odlákám. To je dobrý, to je chytrý. Běžte tam na autíčko, no jo. Šup na autíčko. Ne, tenhle debil není blbej, není úplně vhodné a šťastné spojení. To už nejde po druhý, kruci. Takže jsem svou šanci promarnila, to je pěkný, viď? Tady nevyskočíš? Nevyskočíš. Ne, nechte mě, chlapci, nechte mě. Nechte mě. No, jsem mrtvá. Mm-hmm. Jeď, jeď. Auč. Se vždycky tady zlomí ruku o zeď nějakou tak, jako v pohodě.
Já potřebuji teda odlákat tady pozornost, takže se trefím do auta. A teď by se dalo říct... Dělej, dělej, ne! Parchanti, parchanti! Parchanti, debilní! Dobře, musím počkat na vhodnější chvíli. Běžte tam oba, všetci tam běžte. Teď jsou v prdeli už ale. Les. Dobrý. Už jsem se bála, že mě stáhne ta kráva. Na, vůbec tu nejsem. Na. Lezu si takhle. Na. Je to velice relaxující. Hop. Prdlaj z toho. Nevadí. Přes střechu jdeme? No dobře, jak chceš. Jak? Co mám dělat? Hele, to je ten dům na stromě. House that grows in the tree. Here it is. The kid should have been here. Where the hell could he be? Sakra, ten kluk by tady měl být. No a on někam jako odešel. Není tady prostě. This must be the rat's wife. Tohle musí být jeho žena. The boy comes here to remember his mother. Jo, takže Ježiši. Takže ten týpek šel jakoby uctít památku své matky nebo něco v tom smyslu. Shannon Lydia. No, co je s ním? Viděl jsi je? Zase si je viděl? No, vykopni to. Nestyď se, tak. Dobrý je to. Uí. Ojeje. Počkej, co je tady to? Počkej! OK, cutscenka, proč ne? Mě nějak jako přestal jít zvuk? Je to možné? Uvidíme, co se nahraje. Ale vím, že například na notebooku byl právě dost často problém právě se zvukem, kvůli té náročnosti a nestíhalo se to, ale tak tady jako nevidím důvod. Dobře, každopádně to vypadá, že nám někdo zachránil zadek. Tak aspoň částečně. Částečně nás málem zabil, ale to je v pořádku. A máme jít někam na střechu. No, najednou se vrátil zvuk, dobrý. Zkusím pohledat na netu nějakou fungující cutscenku. Prosím tě, můžeš na to vylézt? Ty blbečku. Tak. Jo, to je dost creepy, ale no. Jo, tady je náš přítel, nebo prostě kdo nám pomohl. Kde ses tady vzal? Jsi blázen? Tvoj táta má o tebe starost. Neměl jsem použít rádio. Aha. No a tohle je ta honička s helikoptérou. To je výborný. Jděte do řiti. Pánové, běžte do řiti. Proč krucená střílí po nevinných lidech? Dobře, neříkám, že jsme úplně nevinní, ale tohle zrovna dělat nemusel. Měl jít zpátky domů a schovat se, jako on? Nesnáším krysí maso. Chtěl jsem se podívat po nějakém jídle, ale překvapil se mě. Moje máma? Jak ty to můžeš vědět? Sakra, už zase jdou. Honem rychle pryč. OK, tohle není pěkný. Hop, utíkej.